Učení, páni zkušení. Já rád bych k vám teď podotknul, nikdo z vás nemá tušení, že v válce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája, naše kamarádka včelka Mája. Máme jí co závidět, výšku, z které vidí svět. Včelka Mája, malá uličnice včelka Mája, máme křídly včelka Mája, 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 Mája zas míří mezi nás. La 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 la. La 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 oh la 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 Hoppe Hoppe Hoppe. Musíte mě vyrušovat, když se cvičím ve zpěvu. Tady jsme, Hoppe, tady umíráme hlady. Létali jsme kolem dokola a nikde jsme nenašli žádný med. Aha, a teď abych se sebral a našel vám ho. Ach, kdybyste mě neměli. Počkat, už jdu. Hopsa. Už asi stárnu, už nedokážu správně odhadnout vzdálenost. Tak co je s vámi? Říkáte, že umíráte hlady. To jste nikde neviděli žádné kytičky? Ale ano, jenže jak teď 2 dny pršelo, všechny květní kalichy jsou zavřené. No to jsou tedy věci. Tak bych letěl o kousíček dál a hledal tam, kde jsem to ještě neskoušel. Ale na to jste vy 2 asi moc líní. Chtěli jsme letět dál na jinou louku, jenže tam jsou všude sršni a vosy. No a to pak hned jednomu zajde chuť. Co když se na nás vrhnou? No, to je opravdu protivné. Tady u nás v okolí jich zatím nikdy moc nebylo. Ale nebojte se, však já vás nedám. Co pak, vždyť jsem vám právě říkal, že... Levá, pravá, seno, sláma, levá, pravá, cukr, káva, levá, pravá, limonáda, levá, pravá, nastavit, seno, stát! To je ale velice divné. Zkusím to nabodnout na kopí a uvidíme, co bude. Správně nabodnout na kopí. 1, 2, 3. Au, au, pomoc, sršňové, sršňové, mě napadli, jsem ztracený. My přece nejsme sršňové, my jsme mravenci. A mravenci bodají? Hele, bodají mravenci. No, ne. Takže zas Mája a Vilík. Žádné mimořádné události ve 3. okrsku. Takže můžeme dál. Pochodem, vchod! Levá, pravá, seno, sláma, levá, pravá, cukr, káva, levá, pravá, limonáda, levá, pravá, seno, sláma, levá, pravá, cukr, káva. To nám ještě scházelo. Ale děte, aspoň zapomenete na hlad. Chceš něco vědět, Hope? Když se pořádně leknu, tak dostanu ještě mnohem větší hlad. Já už se ani nepostavím na nohy. Budete se ale muset trošku vzchopit, jestli se chcete doopravdy najíst, miláčkové. Hope, neznáš nějakou louku nebo zahradu, kde nejsou sršňové ani vosy? No, já si to promyslím, počkejte. Ano, záhonek dýní užížali Maxi, to snad bude to pravé. Z dýní je dobrý med a nad to ještě zdravý. Tak jsme se to aspoň učili ve škole. Nebo bys nám kapku donést, nebo nás tam radši vzít. Jak vás tam mám dopravit? Můžeš nás vzít na záda. My už dneska nevzlétnem, to je jistá věc. Na záda? Oba 2? Ano. Dneska si musím užít ode všeho. Napřed mě mravenci bodnou, nechci říct kam. A teď... Už tam
Tak. No tohle ještě mluví ze spaní. Mně se zdá, že jsou oba se silami u konce. To bych měl asi radši přidat trochu do kroku. Hopsa, a hopsa, hopsa, a hop, a hop. Hej, vzbuďte se, Vilíku, Májo, už jsme u těch dýní. No, tady mi vážně neumřete hlady. Vstávej, Vilíku, ty ospalče. No, nebyl to nejhorší nápad, co? Přivoňte si, jak nádherně to tady voní. Je, to jsou dýně. Ne, tak z hurta. Tak co je, Hope? Nač máme ještě čekat? Snad by se přece slušelo, abyste se napřed zeptali majitele. To bys mohl obstarat za nás, Hope. Ty se v tom přece vyznáš daleko líp než my, viď, Májo? No, jasně. Odkud to vezmeme, Májo? No přece z kraje. Tak já letím tudy. I když máte veliký hlad, nemusíte snad zapomínat na svoje dobré vychování. Je, tady je spousta krvědětů. To je báječné. Vilík nelhal, je to skvělé. Ta dýně je ale obrovská, ani ji obletět nedokážu. Kde zas ten Vilík vězí? Vilíku, Vilíku, kde jsi? Ozvi se! Já jsem se tak nalízal šťávy z dýňových květů, že už jsem z toho sám kulatý jako ta dýně. Ale nevolá mě Mája? Vilíku! Vilíku! Kdo to byl? Kdo to po mně hází knedlíky? Hnedka přijdou další, počkej. Stačí, když otevřeš pusu a hned ti jeden hodím. No počkej, tohle ti jen tak neprojde, ty jeden. A teď se tu rozpoutá knedlíková bitva. Pozor! Fuj, to byl teda zásah. Tě, co umíš ty, to já dokážu levou rukou. No počkej, teď to teprve začne. Zase vedle jak ta jedle. Dláš! Nemějte jim to za zlé, jsou to zkrátka děti a neumějí se chovat. Ta knedlíková bitva mi přijde docela vhod. Takhle mi aspoň pomohou, aby se všechen pyl dostal ze samčích květů na samičí květy. Yeah! To byla trefa! Tohle bude rána, počkej! Teď uvidíš! Dvakrát, ne, jednou řeš! Počkej! Teď mě neulíte! Tak na mě zbyl taky jeden z těch znamenitých knedlíčků. Jak tohle někdo může jíst, to tady vážně nechápu. No počkej, až tě chytnu. Tuhle mě nikdo nechytne. Ale chytne. No tak se mi začíná zdát, že to dělají schválně. Ne, tak velkým ne, Vilíku. Teď už se mě bojíš, co?
Ne, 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 ne. Ne, ne, to bude hrozná rána. Ne, ne. A Hope, ty jsi jednu schytal. To jsem nechtěl, Hope, promiň, to nebylo schválně. Ale za to přesně. Měli bychom mu ten knedlík sundat. Nebo se nám ještě udusí. To bude sršení nebo vosa. Co je to za poplach? Ne, to jedno, já nic nechci vidět. Nad námi je vosa, Hope. Letí sem, rychle, schovejme se. Hopsa, a hop, a hop, a hopsa, hop. Ticho, ticho. Ne, Májo, neškytej. Ticho, Viliku. Doufám, že nás ta tvoje škytavka neprozradí. Nech už laskavě toho pitomého škytání, nebo nás prozradíš. Mám zkrátka škytavku, no. Zhluboka se nadechni a pak zadrž dech. Nedrž mě za nos, nemůžu se nadechnout. Aspoň se snáš. Ne, ne, zadrž dech a nedýchej. Ty jsi červená jak malina. Ne. Ne. Uslyšíte? Teď začnu i já. Ticho. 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 Je. Jakoby tam seděla včela a měla pěknou škytavku. Že už je tady. Aha, dvě křupavé včeličky a kobylka. Je, už se mi na ně zbíhají sliny. Hopsa, hopsa. Rychle, hopsa, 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 a hop. Jen si křič, mě neutečeš. Říkala jsem, že mi neutečeš. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Nechoďte mě tak blízko, víš? Nebo bych ti dala žihadlo? No ne, tak ona bude ke všemu ještě drzá. To snad nemyslíš vážně, že bych se lekla tvého žihadélka. Ne, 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 nech mě, ne. No ne.
já ti ukážu. To mi dalo zabrat. Honem, Majo, skovej se do té díry, ze které jsem vylezla. Hned, hned už jdu. A já už lezu. Ují, Majo, nebo nás najde. Jen počkej. Dala mi žihadlo, Majo. Cože? Dobře i tak. Mohla jsem mít dneska báječný oběd. A musím se jít podívat po něčem jiném. Je to moc zlé, Maxu? To je, Majo, hrozně mi to oteklo. A jak to bolí, ne, to je bolest. Co si teď s tebou počnu, Maxo? Počkej tu a já letím pro doktora. Hope! Hope, kde jsi? Halo? Neslyšel jsi něco? Není to Maja? Hope, Vilíku, kde je to Maja? Hopka! Pojďte sem, vosa už je pryč. Už jdeme, Majo. Hopsa, hopsa. No tak tady jste. Nestalo se ti něco, Majo? Já jsem se o tebe tak strašně bál. Už jsem si myslel, že tě ta vosa chytla a sežrala. Ne, všechno dobře dopadlo. Představte si, že mi pomohla Maxa a vosa jí za to dala žihadlo. Hope, co teď budem dělat? Já nevím. Říkám vám, že vosa dala Maxe žihadlo. Nevíte, co se s tím dá dělat? Chudák Maxa. Už je tak strašně oteklá, že ani nemůže zpátky do díry. Když jí nepomůžem, tak snad bude po ní. Doktora, kde tu seženeme doktora? Kdybych si dokázal vzpomenout, kde nějaký bydlí. Tak ho nemrychle přemýšlej. Kdo mě to léčil, když jsem měl zlomenou nohu? Aha, doktor Bebíčko, ten přece bydlí kousek odtud. Tak se seberem a hurá za ním. A kde bydlí? Támhle naproti u rybníčku. Počkej, Májo, vždyť tam netrefíš, počkej. Hopsa. Pro pána Jana to je ale moc vážná věc, musí okamžitě na operaci. Na operaci? Z těla je zapotřebí odstranit co nejdříve vosí jed a to bude úkol pro mého kolegu chirurga. Dovolte, abych ho představil. Je moje pravá ruka, i když to zní uhlemíždě dost podivně. Těší mě, jmenuji se Šmik. A já už vím, to je škvor? A nůžky má ostré jako břitva. Já dělám, přátelé, co mohu, ale rychleji to prostě nejde. Jen přidejte, my vám zatlačíme. Rychle, pane doktore, rychle. Brzy by už mohlo být pozdě. Rychleji to při nejlepší vůli nejde, hned mě začne píkat v boku, vážený. Nebojte se, to zas přejde, to, jakou já měla škytavku. A už mě taky přišla. Hopla, hop, no, hopla. Honem, přidejte, vážený, honem. Hopsa, hop. Chudák Maxa, doufám, že jí ten musí jet do čista nezabije, než tam dojde. Těžký případ a v pokročilém stádiu ten otok. To je ošklivý otok na mou věru, ani nevím, z kterého konce mám začít. Pane doktore, je to s ní moc zlé, ale žena to neumře, vidíte. Jed zřejmě ještě nepronikl do celého těla, ale s tou zadní polovinou se musíme rozloučit. Co? S celou polovinou? To je ale hrůza. Hrůza. Takže? Schutí do díla, pane kolego. Jen ne tak zhurta. Hned vás k tomu pustím, ale napřed určíme diagnózu. Bylo by osudné, kdybych se zmýlil. Ne, snad už jsem na to přišel. Tady za tímhle článkem proveďte precizní řez. S největší radostí. Šmik, šmik, šmik. Dobrá, ale hlavně si prosím vás pospěšte. Řešte. Tady je to, že?
Ano, správně. Příšerné. Lituji, paní Maxo, teď vidím, že jed pronikli ještě dál. Dva články musíme ještě obětovat. Pane! Ne! Hned to bude. Ať ze mě něco zbyde. Tak otevřete oči, už to je. To opravdu? Je, Mináčku, vždyť je jí sotva polovina. Vy jste jí rozříznul na dva kusy. To nevadí, však ona brzy doroste do původní délky. Děkuji ti, Májo, zachránila si mě v poslední chvíli. A že je mě půl, s tím se netrap. Já to zase dohoním. A taky zjišťuju, že se mi mnohem líp leze, když nejsem tak dlouhá. To se ví, musím se teď pořádně živit, abych zas byla dlouhá jako dřív. Májo, Májo, kam pak zase letí? Kam bych letěla? K nejbližší kytce. Koukni, ten doktor Bebíčko jak spinká, co? Ahoj, Maxo, a měj se dobře. Naschledanou, Májo, ahoj, Vilíku. Za pár týdnů budu zase tak hezká jako dřív. No to byl ale dneska rušný den, co? Jenomže kdy se dostanete k žížalý operaci? Ještě štěstí, že to všechno dobře dopadlo.